Spolek Českého svazu chovatelů poštovních holubů ctí tradice a proto se občané Oldřišova již tradičně sešli, aby společně pokáceli máj. Zúčastnili se, já si myslím, dost lidí, protože počasí sice bylo všelijaké, ale nakonec se to umožnilo, protože Oldřišov je dobrá obec, takže počasí přálo našemu spolku. Přestože bylo pod mrakem, přítomní si pochutnávali na specialitách na grilu, čepovalo se pivo, pro děti byly připraveny nealkoholické nápoje a celková nálada byla perfektní. Lidi chodí, takže je tu ohromně, je to nádherná situace, nádherná atmosféra, lidi se baví, je to všechno v pohodě. Na realizaci této akce se podílelo několik složek a spolupráce byla jako vždy bez chyby. Pokácet májku přišla opravdu velká spousta lidí a všichni později odcházeli domů ve skvělé náladě. Bych chtěl poděkovat spolku poštovních, jako svazu poštovních holubů za to, že pořádají tuto akci. Je to opravdu zdařilá akce. Děkuji všem členům, děkuji obecnímu úřadu, všem, kteří tuto akci připravili a děkuji lidem, kteří se této akci zúčastnili. Z Oldřišova, Radana Doležilová.